protože ona se také nemohla zúčastnit, ale byla tak hodná a zaslala svůj videovzkaz, videopříspěvek, takže o něj teď poprosíme. Dobrý den, zdravím účastníky konference Culture Get Together. Zdravím. Moje jméno je Kateřina Churtájevá, pracuji jako vedoucí odboru kultury památkové péče v Královéhradeckém kraji. A ráda bych vám tady řekla příběh toho, jak v Královéhradeckém kraji s partnery participativně připravujeme koncepci pro kulturu pro památkovou péči. Bohužel s vámi nemůžu být osobně, takže aspoň takhle takového video průvodce udělám, takhle se zmenším, odsunu se do rohu a pojďme na to. Tedy kulturní gramatika v Královéhradeckém kraji. Kraj je silným hráčem. Rychle zrekapituluju, občas se tápe v tom, co vlastně kraje dělají. Kraj zřizuje vlastní příspěvkové organizace. V našem případě jich je 10, jsou to muzea, galerie, hvězdárny, velká knihovna a tak dále. Spolu zakládáme OPSky. Máme víceleté záštity pro top kulturní akce, které se v kraji odehrávají. Máme vlastní dotační programy v oblasti živé kultury, v oblasti památkové péče, pro muzea, pro galerie, máme podporu mobilit, rezidence. Dohromady v tom je přes 220 milionů každý rok a kromě toho kraj ještě investuje velkým investorem, opravuje, staví i v oblasti kultury. Kraj existují 20 let, v našem případě nikdy nebyla připravená kulturní koncepce, věci se děly samospádem a řekli jsme si, že by bylo dobré se zamyslet nad tím, co vlastně kraj dělá, co od toho očekává, proč to dělá. Prošli jsme na cestě zhruba rok, máme za sebou analytickou část a první nástřel návrhu. Během té doby jsme zjistili, že velmi často narážíme na absenci dat, obzvláště v oblasti kulturních a kreativních průmyslů je to opravdu hříšek a to obecně na národní úrovni, máme špatně nastavený ten systém. A také jsme bojovali s tím, že vlastně v letošním roce končí většina národních strategií v oblasti kultury a my nevíme, co chce dělat stát dál. Nevíme, jak na to vlastně reagovat, takže si to plánujeme bez toho státu, což je škoda. V našem případě by to také nešlo bez toho, že jsme si vysoutěžili externího partnera, souputníka na téhle cestě, je to OnPlan Lab a konkrétně Olga Škochová-Bláhová, která je nám skvělou oporou. K čemu to celé je? Z mého pohledu to děláme proto, abychom poukázali na to, že v kultuře je obrovská síla, že kultura může startovat pozitivní změny, že je hybatelem rozvoje regionu, že může kultivovat veřejný prostor, že v kulturních a kreativních průmyslech je velký inovativní potenciál, že v kultuře je konec konců i velký ekonomický přínos, ať v těch přímých investicích, v kreativní zaměstnanosti nebo v kulturním podnikání. A já bych byla ráda, kdyby se o tomhle víc mluvilo, více s tím pracovalo, jak na krajské úrovni, tak obecně. Co vidím? Potom zhruba roce už vidím, že se některé věci velmi dobře povedlo posunout. Kultura se u nás pomalu stává tématem, o kterém se ví. Objevila se v celokrajských strategických dokumentech, což je za mě velký úspěch. Už tam není zmíněná jedním, dvěma řádky, už je tam na několik stran. Co je ještě lepší a naprosto jako výborný z mého pohledu je to, že se povedlo otevřít a začít propojovat hráče z kultury v celém kraji. A musím říct, že i během té jarní koronavirové krize si myslím, že se nám jako poměrně dařilo věci posouvat. Zřídili jsme web a Facebook pro kreativitu.cz, který slouží profesionálům, organizátorům v oblasti kultury v Královéhradeckém kraji jako pro získávání informací. Měli jsme skvělou kampaň během doby, kdy byly zavřené instituce o tom, co dělají. Měli jsme letní kampaň Létem krajem. O čem to celé bude a co se nám rýsuje v těch prvních návrzích, je především to síťování hybatelů v kultuře, propojování, přinášení know-how, posilování kulturního sociálního kapitálu,
Pro mě velmi logicky, je to opravdu poprvé, co si Královéhradecký kraj koncepci pro kulturu dělá, takže je logické, že začínáme od toho lidského kapitálu, který je vevnitř. Ale je to také samozřejmě o budování kulturní infrastruktury, aby byla moderní, odpovídala 21. století, aby byla spravedlivě nebo rovnoměrně distribuovaná vlastně ta veřejná podpora po kraji. Bylo by fajn, kdyby kraj uměl používat kulturu pro budování identity značky kraje a bude to samozřejmě taky o tom učit se využívat a posilovat finanční zdroje. 7. pád s čím? S partnery. Šli jsme do toho velmi poctivě, participativně, ze spoda, zapojili jsme vlastně v průběhu celé té strategie, jsme otevření tomu, aby se lidi zapojovali, měli jsme velké dotazníkové šetření. Já jsem osobně objela 15 všech ORP, obcí s rozšířenou působností v kraji, mluvila jsem se starostama, vedoucíma odborů, vedoucíma kulturních institucí, co vlastně očekávají od kraje, mluvili jsme se silnými aktéry, měli jsme platformu, kde jsme výsledky analýzy dávali dohromady do svodky a pak tu svodku jsme z ní tak jako upláceli takovou super svodku a tu jsme přivezli na národní úroveň. A v srpnu jsme se bavili se zástupci ministerstev, Národního památkového ústavu, Czech Turismu a dalšími klíčovými hráči o tom, jak se to rýsuje, jak to vidí oni a bylo to úplně skvělé. Když to shrnu, je tady řada věcí, na které máme vliv a neumíme je. To je taková střelba do vlastních řád. Neumíme dát stabilní podporu zatím kultuře v kraji, doufám, že se to zlepší. Je pořád potřeba, abychom si čekovali, jestli kulturu máme otevřenou, aby byla otevřená mladým, aby byla otevřená inovacím, aby jsme dobře propojovali kulturu s cestovním ruchem, aby jsme rozložili podporu po kraji rovnoměrně a aby jsme využívali taky sílu kraje jako investora a přemýšleli jsme o kvalitní architektuře a umění ve veřejném prostoru. Na co úplně nemáme vliv a co bychom uvítali, kdyby obecně ve společnosti jsme věděli a nespochybňovali, že kultura je velká hodnota, která má co dočinění třeba s naší identitou. Abychom my jako kraje byli dobře zapojeni do plánování na národní úrovni, do strategických procesů, aby byla dostupná data, aby se stát hlásil k finanční nějakému svému podílu víc, aby jsme měli dobrou legislativu a z mého pohledu by bylo skvělé, i kdyby tady byla třeba Akademie kulturního plánování pro krajské vlastně jako úředníky, protože z těch krajů se to může přenést na obce, z obcí na organizace. Kulturní gramatika v kostce. První pád, kdo kraje. Kraje mají velkou sílu, jsou to silní hráči, bylo by dobré s nimi počítat. Nepůjde to bez toho, aby se kraje sami rozhodly, že je potřeba promýšlet znovu to zaběhané a stereotypní. A k tomu, aby tohle uměli udělat, potřebují podporu profesionálů v kulturním plánování, podporu státu a bylo by fajn, kdyby byly dostupné data. Mířit by to mělo k tomu, aby kultura pomáhala startovat dobré pozitivní změny v regionech. Bylo by skvělé vidět otevřená témata, otevřenou diskuzi, kulturu jako nástroj pro rozvoj regionu, která je stejně relevantní a tak jasně jako braná v potaz jako zdravotní, sociální služby nebo doprava. 5. pád jsem úplně nevěděla, voláme kulturo. 6. pád u nás minimálně to bude o budování, posilování kapacit, ale myslím, že to není platné jenom pro vás. O hráče v kultuře je potřeba se starat, vytvářet jim prostředí. A s kým? Participativně, s partnery. Nám se to velmi osvědčilo, myslím si, že i nová síť o tom ví své, proto pořádá konference tohoto typu, za což jí patří ode mě velký dík. Je mi líto, že jsem tam nemohla s vámi být, určitě to bylo perfektní, užiju si to příště. Díky za pozornost a mějte se.